Z Trutnovských ulic mizí autovraky. Městská policie vyhlásila v září vrakovou amnestii a první nepojízdná vozidla a vraky už uvolňují parkovací místa ve městě. V současné době jsme odtáhli již 5 vozidel a teďka řešíme asi s 15 osobami další likvidaci vozidel. Služba je pro majitele nebo provozovatele těchto aut zdarma. Stačí se obrátit na strážníky, kteří tak pomáhají město od starých nepojízdných aut vyčistit. Spousta občanů třeba neví, co s tím vrakem, je to dědictví, nebo nechce se jim prostě na úřad. Stačí, když k nám přijdou na městskou policii, dají nám plnou moc a my zařídíme nejenom odtažení vozidla, ale i ekologickou likvidaci a vlastně i vyřazení vozidla z registru. Městská policie Trutnov eviduje aktuálně v ulicích 86 takových vozidel, z toho řeší věc se 40 majiteli aut. Vraková amnestie zatím bude do konce roku, kdy uvidíme, kolik lidí projeví zájem o tuto naši službu. Městská policie doufá, že jejich pomoc využije co nejvíce majitelů takových aut. Bez jejich spolupráce totiž legislativní proces k odstranění autovraku trvá i několik měsíců.